Máte představu, že to ve školách vypadá takhle? Nebo se chcete inspirovat a načerpat mnoho zajímavých nápadů? Navštivte festival vzdělávání v Litomyšli, festival, který vás nakopne. Čekají na vás přednášky, workshopy, diskuze a bohatý doprovodný program. Přijedou lektoři z celého světa. Třídy plné inspirace. Přijede i televize. Vstupenky lze zakoupit v informačním centru Litomyšli nebo na webových stránkách festivalu. Tak nakopněte svoji školu.